get some tequila. Takže bazén lidi, vás vítám u dalšího videa a dneska jsem tady s N. Čus! A jdeme si koupit stejný koně, jdeme si koupit nový koně a jsme v Golden Hills. Hals, ano. Hals. budeme si tady kupovat jednoho koně. Ponco to rozhodně nebude, to vám říkám rovnou. Takže buď základní kůň, nebo švédi. Tak si tipněte, máte na to 5 vteřin. Takže teď napište v tuhle chvíli do komentářů, koho si budeme kupovat. Máte na to 3 vteřiny. 1, 2, 3. Tak a teď, opět překvapení, budeme si kupovat Švéda, a to tohodle, protože je naprosto dokonalej a já jsem chtěla Švéda, takže si koupíme Švéd. Můj první, těším se. Mám vymyšlený jméno už a N taky. Aha. Nechte se překvapit u N, u mě to vidíte, takže já vám to můžu říct, jenom Jade. Flower, Flame, Ještě se kouknu. Jade Flame, Jade Flower. Jade Flower zní líp se to říká. Jo, asi dám Jade Flower. To není špatný. Mhm, ale já nemůžu najít druhou část mého jména. Jej, už jede! Ale mě ještě normálně vybraný jméno, kurva. Kámo, já mám takový dojem, že tady to jméno není, co je blbost. Tam je, když já jsem na to včera koukala, nebo kdy. Vždyť jsem ti to četla. Jo, je to dobrý, akorát to mají nějak divně v abecedě. Good luck, vidím. Takže 3, 2, 1. Mámo, už se veze. Oh my god, já se tak strašně těším, N. Jdeme, ne, mě se to ještě, Oh my god, jinak lidi, moc vám děkuju, jak jste mě podrželi u toho videa, že, jak jsem nám říkala, kvůli těm, širům. Srdíčka. Takže strašně děkuju. A teď si jdeme pro mýho novýho koně. Doufám, že vám nevadí, že jsem si koupila Švéda, ale prostě Švéd, oh my god, já jsem nějakýho chtěla vždycky. Jasně, všem bude vadit, že jsi si vybrala koně, ti líbí. Já! Honem. Čekám na tebe, než vlezu do stáje. Ne, mě to přerovná stáje! Mě taky, to je jedno. Ne! Mí andálci nebudou dokonale sestaveni. Bože. Oh my god, ona stojí vedle Beautinky. Oh my god. A jo, vlastně ona je docela podobná k Beautince. Důvod, proč si ji kupu. Oh my god. Pojď ven. To je dokonalý. Pojď. A to je krásná. Oh my god. Oh my god. Jo, no. Oh my god, N. Máme 2 malinký buřtíčky. Ne, ona je rozkošná, k ní to sedí, jo. Ona je úplně... Já ti říkala, že Švéďáci jsou ňuňuňu. Oh my god, nejsou tlustý, až přehnaně, jsou úplně dokonalý. Oh my god. A aby to nebylo málo, tak jsme se rozhodli, že si uděláme twins set, to znamená, že budeme úplně stejný. Takže si ho dáme na sebe, protože už jsme si ho kupovali včera. Já nemám podkovy, sakra. Ty já mám na volkrovi, ne, nemám. No mám, tady to zahodím. Dobrý, tak v pohodě. A je to. Oh my god. A sluší mu to, trefili jsme se, dobře mi. Jo, sluší to. Já jsem to říkala, já umím vybírat. Oh my god, to je A to je prosím náš, ne, mě chybí mašle. Mě chybí mašle. Já jsem ti říkala, kupři Dobrý, mami. Tyhle, to je úžasný. Máme twin set, krásný koně a jsme už velmi nespokojení. A překvapení, jí se jmenuje Carrot Queen. Ano, ale já jí říkám takové, že to bude prostě Carrot. A mrkvička. A u mě neví, to bude tak Jade. Carrot. Kdo neví, Jade. Tak Carrot je mrkev a Jade je prostě nějaký drahokam. On je to nějaký, ono to není v překladu, to je prostě jako diamant, tak je to nějaký zelený drahokam, nějaký něco. Takže prostě mám, řekněme, diamantovou kitku, zní to divně, ale v angličtině to zní docela dobře. A já mám mrkvovou královnu. Myslím, že lidi teď v klubu budou psát, jestli jsem si... Ne, já myslela, že si je na tam. Ne, to byl někdo jiný tady. Toho si budu kupovat zítra. Ahoj na ty, toho si budu kupovat zítra. Aha. Oh my god, so awesome. Jo, no, a nám to sluší, ha?
Máme fakt všechno stejný, nebo sýráme vás, úplně všechno stejný když máme. Když si takhle i boty, i všechno, když si stoupneme vedle vás, tak, teda vedle sebe, stoupni si vedle mě. Musím parkovat, počkej. Tak jsme fakt stejný, že máme úplně všechno, set na koni to poznáte, že máme ty. Rukavky máme stejný, kalhoty máme stejný, boty máme stejný, čepice máme stejný, tílka máme stejný. Takže jsme úplně dvojčata. Což je super, já jsem vždycky chtěla být s někým dvojče. A já mám taky dvojče, Takže aby jsme to neprotahovali, tak jsem šťastná za novýho koně, protože úplně dokonalej. Takže se tu s váma loučíme, soukni se vedle mě, zamáváme. A uvidíme počkej. Se u dalšího... Kde je Wave? Jo, tady. Videa. Čusá! Čus!